Výměna masky, vole. Pozor. To je základ. Brada nahoru, vole. Ty krávo, socky. Oni jsou nachcaný pod vodou. Jaký to je? Ty půjdeš na facebu, vole. Tak to je průser, vole. Pojedem badej. A budem dechat z jedný automatiky, nebo z dvou, vole. Jedný láhve, vole. Bude stačit špej za tebou, prej. Vem si tu Honzovo tady, utrická. Babče, já na styčku mezi nás, vole. Tak mu dáme jeho, ne? Dobrý, máme. Dobrý? Jo, máme štěch. Ty krávo, my nemáme opasky, vole. Yes, vole. To nevadí, tak hluboko nepůjdete, prej.